Tady. Otoč se! Kristýno! To jsou světla, ne? A já? Jak se mám skrčit? Co to dala? Aha. Teď je tady doleva, já půjdu rovně. Nesežerám. Mám hezkou prdel. Pojď, tam musíme. Pojď. No. Já nevím, kam mám. Já taky ne. Tady po nás půjde taková mrcha robotická a my musíme být skručen, tamhle stojí, vidíš? My musíme jít tak, no. Musíme jít skrčený. Protože ona nás pak přijede zabít. Jedu na kolotoč. Ne, Kikino, nechoď. Proč? Protože ona sem přijede, vole, a zabije tě. Přijede. A na čem? Ona je robotická, ona má kola. Aha. Aha, tak pojedem na lodi. Co je? Já nevím. Já jsem viděl svoje tělo, já jsem se ho lekl.